máme takhle krásně a jedeme se podívat do Malagy. Jo, blížíme se do Malagy. No, jsme tady zajeli do Plaza Mayor v Malagy. Takový obchodák na ležato. A jdem to prozkoumat, co tady mají hezkýho. Jsme tady chytli místečko na zaparkování. Padá docela dobře, no. Docela dobrý. Jo, to by šlo. Tomu, no. Jo, to je v pohodě. Vyzkoušeli jsme tady španělský fast food. Maso s anise. A se slaninou a tím. A no. Kartofa. No. A já mám kuřecí. Planíš, vole. Krásný to skovaní. Takovýhle máme výhled tady. Tady úplně všechno, úplně vše, je to obrovský. Všechny možné značky jsou tady a to tak jako příjemnější nakupování než obchoďáků. Je to příjemný. Takový malý náměstíčka jsou tady samý. Hele, projdeme si baňkou. Třeba Santa nebo tak něco? To nevím. Z hajzlové štětek udělaný, ne? To jsou světýlka. To ještě světýlka? Svítí večer. Ale ty chlupatý ty, to jsou normálně. Hele, a tady mají takhle santovity. No, Prada, Armani. Zegna, Moncler, všecko je tady. To je hezky nazdobený. No, třeba jo. Moc hezký odpad, moc hezký věci. Všecko, to sluníčko je super. No. Tady nemají kožený bundy. Hezké, no. A teď se děvče vymotat, asi tam doleva pojď. Jo, budeme bloudit chvilku teď. Je to obchodák, no. Chtěli jsme to zkusit, jsme to viděli někde na YouTube a chtěli jsme to zkusit, že nás zajímalo, jak to tady je. Je to obchodák. Ano, prosím, obchodák. Je to obchodák, prostě, no. Akorát, že jako není pod střechou. Není pod střechou. Venku. Tady všude spousta pejsků. Asi to je nějaký něco. Jak říkali? Koupili jsme si hromadu sušeného ovoce, teda vynikající, ale chtěla se to 60 euro. 65, ona, to tam, ona to tam tak házela tou lopatou obrovskou a my tak jako, jako jo, jo, no, a pak říká těch 60 euro. Kamo, tak to už tam dej, no. Tak už to tam dejte, no. Tak to máme místo vánočního cukroví, protože nepečem letos. No. Thank you.
krásně jsme zaparkovali. Úplně perfektně, v centru přímo. Jo, to bude dobře v bundě možná. Takže po roce v Máloze nebo po dvou, já už nevím, kdy jsme tady byli na motorce ani. Po roce? Po roce. Oni nám to trošku opravují, ten chrám. Jenom je s podivem, že jsem vzal až senka k centru a zaparkoval. Tady to je jenom pro zásobování, ale tak my máme nákladák vlastně, tak třeba to promne, no. No. S českou značkou, doufejme. Třeba no, si nikdo nevšimne, tak jako odtahovat nám to určitě nebudou. Maximálně dostaneme pokutu, no. Co? Jsme tady. Kde? Tak klid, no. Kde jsme? Malaga je krásně nazdobená. Je překrásně. Je hezky. Krásný Vánoce, krásný svátky, krásný Vánoce a hodně štěstí do nového roku. Přesně tak, krásný Vánoce. Nedostali. Žádnou pokutu jsme nedostali. Tady mají taky tři krále na velbloudech. Na velbloudech.